Co vám přinese používání chemického peelingu z řady Repair Mary Kay? Dámy, tady tenhle chemický peeling je na bázi kyseliny glykolové. Ta kyselina glykolová vlastně posiluje vlastní procesy obnovy pleti. Takže to, co pleť umí přirozeně a co jí je vlastní, aby se obnovovala, tak tady tahle záležitost, tak vám to ještě urychlí a posílí. Je to geniální v tom, že kyselina glykolová vám vlastně rozpustí ty odumřelé buňky na pleti, ale krom toho, tak ona ještě narušuje vazby mezi dalšíma buňkama, který by ještě nějakou dobu strašili na té pleti, ale ona jak naruší ty vazby, tak ta buňka mnohem z nás z té pleti prostě jako odejde a může začít ten proces obnovy pleti, kdy pokožka začne v té porodnici těch buněk, začne tvořit nové buňky a ta pleť prostě bude vypadat krásně a mladistvě. A bude to obnovení do hloubky i díky tomu narušení těch mezibuněčných vazeb. Co je geniální tady na tom peelingu, tak on taky redukuje nerovnosti, suší a hrubší pleti na obličeji, protože nemáme všude stejně jemnou a stejně hydratovanou pleť, někde je to suší, někde je to masnější, někde je to trošku hrubší, někde je to jemnější a ona tady toto všechno harmonizuje, ona tady toto redukuje, aby to bylo fakt, že jste prostě krásný, vyhlazený, zjemněný, úžasný a geniální. Je tam taky mořský extrakt, který hydratuje a různé uklidňující rostlinné výtažky, aby to pro tu pleť bylo prostě komfortní, aby to byly fakt lázně, aby to byla pohoda. Co je důležitý? Používáme ten peeling 2x týdně. Pokud se nesluníme, pokud není přímý sluníčko, 2x týdně večer a už za 4 týdny budete mít výrazné zlepšení struktury pleti. Dá se geniálně použít i na problematickou pleť, protože tím, že je to chemická záležitost, tak se nám na těch zrníčkách nikde nic nepřenese na pleti, neucpe to pory a tak dál. Když ho používáte 2x týdně, tak vám vydrží půl roku a teďka důležitý použití. Používá se večer, odlíčíte, vyčistíte pleť, potom do té odlíčené, vyčištěné pleti vmasírujete, nejenom natřete, ale vmasírujete, zapracujete tady tenhle peeling a po 10 minutách ho dáte dolů. Ho smijete a pokračujete v té vaší noční rutině nebo večerní rutině, kdy dáte tonikum, séra, krém a jdete spinkat. Garantuju vám, že pokud si zvyknete na to používat a zařadit tady tenhle peeling do té denní péče nebo do té týdenní, každotýdenní péče, tak se kvalita vaší pleti úplně diametrálně změní a budete nadšený, protože budete jemný, budete rozzářený, budete krásný, budete vyživený, budete hydratovaný a peelingem vy znásobíte účinky veškeré další péče, kterou dáváte do pleti a navíc tak peelingem udržujete vaše pory v kondici a taky ten systém obnovy péče o pleť, tak ten režim, tak vy určujete, jak často se ta pleť bude obnovovat, takže se ten proces nebude zpomalovat v průběhu věku, ale my si ho budeme držet pevně v rukách. Mějte se krásně a k vyzkoušení ten Repairový peeling u mě.